Máte před sebou výrobek, který vlastně kombinuje znalosti poměrně staré, z hlediska bylinko a rostlinolékařství, a znalosti velmi nové. Ty znalosti velmi nové říkají, že melatonin je velmi důležitý hormon z hlediska kvality spánku, má vliv na naši imunitu, má vliv na náš střevní mikrobiom a spousta odborných studií jednoznačně prokázala jeho pozitivní vliv na zdraví, jak z hlediska antioxidačního, tak z hlediska kvality spánku, odpočinku a podobně. A přidáme k tomu bylinky, které sice jsme věděli, že fungují dobře, ale v současné době jsou i klinické studie, které máte k dispozici a můžete si je přečíst, které říkají, co všechno ty bylinky umějí. To znamená, kozlík lékařský Valeriana officialis má například prokazatelný přírodní sedativní efekt. To znamená, sklidňuje organismus a v rámci metaanalýz se ukázalo, že co je důležité, je, aby tam byla stálá kvalita. A pokud porovnáváme výrobky se stálou kvalitou z kozlíku lékařského s placebem, tak se jednoznačně prokazuje pozitivní efekt na zlepšení, usínání a prohlubování kvality spánku. Stejně tak, podle dostupných dat můžeme ukázat, že se na základě metaanalýz potvrdilo vliv kozlíku lékařského na subjektivní vnímání kvality spánku. To znamená, že i ty osoby, které prošly tou studií, říkali, že když se jim vlastně přidal kozlík lékařský, aniž by to třeba věděli, protože to mohly být i dvojitě zaslepené studie, tak se jim prokazatelně subjektivně zlepšila kvalita spánku, ne pouze objektivně. To znamená, co je důležité, aby to fungovalo, musíte mít kvalitní zdroj toho kozlíku lékařského se stálou koncentrací těch účinných látek. Nebyly pozorovány žádné nežádoucí účinky ve věkové kategorii od 7 do 80 let, to znamená, tato kombinace je velmi bezpečná. Další důležitou bylinou, která je součástí do toho produktu, je chmel otáčivý, Humulus lupulus, na němž existuje spoustu studií, které říkají, že chmel má vliv na kvalitu spánku. A dokonce byly studie, které sledovaly kombinace chmele a kozlíku lékařského. Tam se ukázalo, že ta kvalita spánku se jednoznačně zvyšuje, když dojde k této kombinaci, zejména u osob s mírnou nespavostí. Další přidanou bylinou je meduňka lékařská, Melissa officinalis. Ta prokazatelně má tzv. Sedativní a anxiolytické účinky, to znamená sklidňující účinky. Zkoumal se potenciál například na nespavost, insomnii, a tam se ukazuje, že meduňka snižuje dobu potřebnou k usnutí, to znamená zkracuje dobu, kdy potřebujeme na to, aby člověk usnul, a zlepšuje kvalitu spánku jako takového. A navíc přes systém gamma-aminomáselné kyseliny, takzvané GABY, zlepšuje i působení tohoto neurotransmiteru v rámci uklidňujících účinků. To znamená, ten efekt je prokázán směrem právě k takzvané GABě a víme, že GABA například ovlivňuje třeba i koncentraci růstového hormonu a růstový hormon také prohlubuje kvalitu spánku. To znamená, my víme, že když zkombinuje tyto byliny, tak dojde prokazatelně k dalším metabolickým ovlivněním dalších hormonálních procesů, ať už je to vliv na růstový hormon a podobně, který prohlubuje kvalitu spánku, zrelaxuje svaly, obnovuje například svaly v rámci přetížených sportovních aktivit a podobně. A když tomu přidáte vitamin B6 a podíváte se na studie, které říkají, jak je to s vitamínem B6, tak vitamin B6 je důležitý pro tvorbu neurotransmiterů, které ovlivňují kvalitu spánku. Opět jsme u gamma-aminomáselné kyseliny, opět jsme u prohlubování kvality spánku přes růstový hormon a přes produkci melatoninu, protože vitamin B6 kromě jiného, tím, že aktivuje ty neurotransmitery typu GABA, tak navíc ještě podporuje tvorbu vlastního melatoninu a tím pádem zvyšuje kvalitu spánku i tímto efektem, to znamená nejenom z hlediska jeho délky nástupu spánku, ale i jeho hloubky. To znamená, určitě má smysl kombinovat vitamíny, byliny a melatonin, protože se ukazuje, a je to i vědecky podloženo a můžete se na ty studie sami podívat, jsou vám k dispozici, že tento efekt má smysl a může být velmi zajímavý a velmi úspěšný v rámci léčby malých poruch spánku, větších poruch spánku, problémů s usínáním a podobně, zejména pro osoby, které nechtějí konzumovat léky, které jsou předepisovány na poruchy spánku, protože třeba mají problémy s následným probouzením nebo prostě nechtějí léky konzumovat jako celé.